Investiční záměr na vybudování nového systému sběru komunálního odpadu dostal od zastupitelů zelenou. Aktuálně má radnice vytipovaných 25 míst, kde umístí nové polopodzemní kontejnery, které budou většinou svého obsahu podzemí. Aktuálně máme kontejnery tisícovky, polopodzemní kontejnery jsou v kapacitě až 5 metrů krychlových, o kterých uvažujeme, především na plast a na papír. A na bioodpad uvažujeme o 3 metrů krychlových. Výhody jsou takové, že vlastně na jednom místě máte 5krát větší kapacitu. Další výhoda je provozní, protože svoz polopodzemních kontejnerů nebo i v případě plnopodzemních kontejnerů je levnější. Cílem je tak nejen snížit náklady na svoz komunálního odpadu, ale i zlepšit hygienu a čistotu ve městě. Důležité je taky vylepšit vzhled nádob a okolí sběrného místa. K tomu má na pomoc 90 kontejnerů, které budou i v příměstských částech. V místních částech bychom měli vybudovat polopodzemní kontejnery pro naseparovaný odpad, to znamená plast a papír. V rámci města, centra, sídliště, tak budeme vybudovávat polopodzemní kontejnery. Konkrétní místa budou zohledňovat především sítě, přeložky, tak aby jsme měli co nejméně práce při instalaci těchto polopodzemních kontejnerů. Už v samotném návrhu investičního záměru však město neuvažuje o polopodzemních kontejnerech na sklo. Jejich obsluha je finančně náročnější než stávajících zvonů. Je proto možná kombinace obou systémů. Město i tak ušetří ročně až 200 000 korun, to i díky novému vybavení radiopřijímači. Respektive radiovysílačem, který bude měřit naplněnost kontejnerů a hlásit vlastně dispečinku, jak moc ty kontejnery naplněné jsou. To znamená, že odpadne jakási obava, že bychom vyváželi třeba poloprázdné kontejnery. Celkové náklady na realizaci dosahují téměř 9 milionů korun. Město však bude žádat o dotaci z operačního programu Životní prostředí. Z vlastních nákladů pak zaplatí zhruba 1,5 milionu korun. Pokud vše proběhne podle plánu, první kontejnery nainstaluje v průběhu příštího roku. Jejich životnost se odhaduje až na 15 let. 2. marca sa v zariadení pre seniorov uskutočnilo podujatie, ktoré pod názvom Bezpečne doma i na cestách pre našich seniorov pripravila Mestská polícia Skalica v spolupráci s odborom kriminálnej polície Okresného riaditeľstva policajného zboru v Skalici. Akciu otvoril a dôvod prípravy tohto projektu objasnil primátor Skalice Ľudovít Barát. Ferdinand Mach za mestskú políciu a za odbor kriminálnej polície Rastislav Janáč potom podrobne zoznámili seniorov so zásadami, ktoré by mali dodržiavať, aby sa nestali obeťami podvodníkov a zlodejov a aby sa bezpečne pohybovali po chodníkoch a cestách. Konferenci cestovního ruchu zahájil v sále 15. budovy Baťova institutu ve Zlíně hejtman Jiří Čunek. I když akce vstupuje už do 8. ročníku svého trvání, ve Zlíně se uskutečnila vůbec poprvé. Od prvního ročníku, kdy jsme tyto konference začali dělat, tak jsme vždycky chtěli, aby konference, kterou pořádáme, byla platformou, na které si veřejný a business sektor vymění své zkušenosti. Naváží spolupráci, aby vzájemně potom mohli cestovní ruch ve Zlínském kraji posouvat dopředu. I letošní setkání bylo stejné. Na programu bylo hodnocení předchozí sezóny i představení plánů a novinek. Prostor k prezentaci dostali hlavně ti, kdo přišli s novými nápady, jak cestovní ruch obohatit. Hitem poslední sezóny je například filmová turistika. Ta je podle odborníků na vzestupu. Úspěšné jsou i organizace nabízející takzvanou jednodenní turistiku. Pozvali jsme také zástupce 2 organizací, které u nás v kraji mají jednoznačně nejvyšší jednodenní návštěvnost, nejvýše hostů. Je to Zlínská zoologická zahrada a Rožnovský skanzen. Myslím si, že jejich úspěchy jsou naší společnou radostí, protože lidé, kteří v tak hojném počtu do těchto 2 míst zajíždějí, jsou většinou hosté, kteří se tam vrací. Líbí se nám jejich nabídka, líbí se nám jejich věrnost. Do tradičního klání s názvem Hit sezóny, což je soutěž nejlépe zpracovaných nabídek pro turisty, se za posledních 8 let přihlásilo už baťovských 99
9 projektů. Letos poprvé soutěžili i cestovní kanceláře ze zahraničí. My jsme od počátku měli takovou ambici, aby právě na těchto konferencích jsme dokázali vyhodnotit ty nejlepší produkty, které v terénu vznikají. Iniciovat jak veřejné subjekty, tak ty podnikatelské k takové jejich tvorbě. My jsme skončili v letošním ročníku na krásném baťovském čísle. Za těch 8 let těch produktů takto vytvořených bylo 99. Je vidět, že to naše pozvání k tomu pojďme tvořit produktovou nabídku, pojďme společně umět prodávat Zlínský kraj, že se to ujalo. Tento rok si jednu z cen odvezl Baťův kanál za produkt, který kombinuje vodu a vzduch. Za projekt poznávání východní Moravy a gastronomie byla oceněna polská cestovní kancelář. Cena poroty pak směřovala na Slovácko, a to do regionu Slovácko, parku Rochus a domu dětí a mládeže Šikula za jejich dětský letní tábor u tetičky na Dědině. V Skalici sa v uplynulých dňoch rozbehli dve investičné aktivity. Prvou je rekonštrukcia 2 častí strechy na základnej škole Malého. Konečne po nejakých tých 2, možno 3 rokoch snaženia sme obdržali aspoň čiastočnú dotáciu na rekonštrukciu, respektíve na odstránenie havarijného stavu strechy. Tá celková suma je podstatne vyššia, takže v tom prvom kroku spravíme toto jedno krídlo, ktoré sa teraz už začalo robiť, a to druhé krídlo smerom k Lidlu. Pevne verím, že ten termín, ktorý je stanovený do polovice marca, dodržíme a do tej doby, že vlastne celkovo vyriešime aspoň v týchto 2 častiach kritickú situáciu, čo sa týka zatekania. Súčasťou toho je ale aj odstránenie škodlivého azbestu, takže pevne verím, že už bude aspoň na chvíľu s týmito 2 časťami pokoj. Uvidíme, či budeme úspešní. Ešte sme dali ďalšiu žiadosť na tú strednú časť tej budovy. Tam, pokiaľ budú finančné prostriedky pridelené, tak to spravíme ešte v tomto roku, pokiaľ neuvidíme, ako sa bude vyvíjať celková finančná situácia v rámci mesta. Možno by sme našli finančné zdroje, aby sme to urobili už všetko. Druhá investičná aktivita mesta Skalica sa týka prístavby radnice. Možno si obyvateľia mesta všimli, že čulý stavebný ruch sa nevyhol ani našej radnici. Boli sme úspešní v projekte Ministerstva životného prostredia, kde ten projekt má názov Zvýšenie tepelnej účinnosti budovy Mestského úradu v celkovom objeme 435 000 eur, kde spolufinancovanie mesta je vo výške 5%, čo predstavuje necelých 22 000 eur. Práce začali prednedávnom a mali by pokračovať do septembra tohto roku. Jedná sa o výmenu strešnej krytiny, zateplenie budovy zvonka, výmenu oblokov. Mala by byť dosiahnutá teplná úspora a takisto sa bude aj zaregulovať vykurovanie. A najdôležitejšia informácia pre klientov a návštevníkov Mestského úradu: prevádzka jednotlivých oddelení, ktorých sa táto rekonštrukcia dotýka, nebude obmedzená. Samozrejme, tie podmienky budú troška možno komplikovanejšie. Doporučoval by som klientom, aby sa vždy informovali, v ktorom mieste tá kancelária, ktorá sa momentálne rekonštruuje, je presťahovaná. Ešte pripomeňme, že prístavba Mestského úradu bola do užívania odovzdaná v roku 1995, čiže k rekonštrukcii prichádza po 22 rokoch. Obchodní akademie dává studentům možnost realizovat své nápady v podnikání už při studiu. V rámci volitelných předmětů mají možnost se zapsat ve 3. ročníku do předmětu studentská firma. V hodinách pak vymýšlí, v jakém oboru budou podnikat, kolik peněz potřebují k hospodaření a jak svůj produkt uplatní na trhu. Když se jim podaří vymyslet něco, co skutečně na trhu bude mít úspěch, tak jim nic nebrání, aby si to podnikání potom prodloužili a v podstatě se stali podnikateli, protože oni už jsou většinou 18letí, tady ten projekt školní je teda na 1 rok, ten musí skončit, ale nic jim nebrání, aby se potom zaregistrovali jako podnikatele a prostě podnikali dál. A snad se bude v podnikání dařit i 16 studentům, kteří přišli s nápadem keramického hrnku na ohřev pečiva. Dlouho jsme hledali, jako, co bychom mohli vyrábět nebo tak, a nakonec
Nějak prostě spolužačka přišla na to, že jí chybí, jakože třeba, že by si dala to nahřáté pečivo, tak jsme to začali nějak jako rozmýšlet, rozvíjet a nakonec jsme se rozhodli, že jako budeme dělat tento hrneček a vlastně prvně jsme vyrobili prototyp, jenomže ten se nám nelíbil, protože on byl takový zastaralý, my jsme chtěli ten hrneček modernější. Nakonec se jim podařilo ucelit myšlenky a hrneček získal finální podobu. Je buď čistě bílý nebo malovaný s folklorními motivy. Je určený pro všechny věkové kategorie a funguje to úplně jednoduše. Na hrnek s horkým nápojem patří nástavec a na něj pečivo, třeba muffin. Je to fakt příjemné takové, že když si dáte ten čaj a na toto pečivo, že ono to doopravdy prohře. Že my jsme to i zkoušeli, první jestli to fakt jako bude fungovat a tak a fungovalo to. Teď studenty čeká další fáze podnikání. Hrníček musí zpropagovat. Současně se připravují na národní soutěž studentských firem, na které předloni slavili úspěch jejich spolužáci. Soutěž vyhráli s držákem na tušky. Původně šermířská skupina, která se postupem času vypracovala i na divadelní společnost, vznikla přesně před čtvrtstoletím. Za všechno tehdy mohl tramping, který původní členy zavedl na Hrady a odtud už byl jen krůček k historickému šermu. Začínali jsme od nuly, neměli jsme nic, nebyla literatura, nebyl internet, nebyly žádné informace. První boty jako kostýmy jsme si šili sami. Kopírovali jsme si anglické, německé, francouzské knihy, abychom se dostali aspoň k nějakým obrázkům a informace v podstatě tenkrát se nedali sehnat. Postupem času se skupina začala vyvíjet. Tvrdý trénink přinášel první úspěšná vystoupení i první zahraniční nabídky. Společnost se pak prosadila i v televizi a filmu. Celou 25letou historii souboru zachycuje právě otevřená výstava na Uhersko-Ostrožském zámku. V podstatě tady může vidět zbraně a zbroje od antiky přes gotiku, renesanci, baroko, až někde k napoleonským válkám. Všechno to, co tady vidíte, tak jsou v podstatě rekvizity divadelní naše a repliky, se kterými se běžně vystupuje. Návštěvník tady může vidět například zbroj římského legionáře s pověstným krátkým mečem gladiem. Temný středověk zastupuje řada mečů, kopí a brnění. Zajímavostí je, že všechny historické divadelní kostýmy, které si zde může divák prohlédnout, si soubor vyráběl sám. Výstava v Uherském Ostrohu potrvá do konce března. Přípravy na sobotní premiéru inscenace Měsíc nad řekou ve Slováckém divadle vrcholí. Příběh o konfliktu mezi mládím a stářím na motivy milostného dramatu Fráni Šrámka režírovala Anna Petrželková, která spolupracuje s herci divadla už podruhé. Před 3 lety pracovala na inscenaci Svatba. Jsem tady na výsost šťastná, oni jsou nesmírně trpěliví, ochotní vyzkoušet všechno, překročit jakékoliv hranice, jak své, tak žánrové a to je tím pádem skvělá výchozí pozice pro to stvořit něco možná trošku jiného, něco nového. A to se jim podařilo vytvořit i při zkoušení, kdy začaly objevovat spíše temnější tóny, nostalgii, životní zklamání, melancholii a to i přesto, že Šrámkova předloha je spíše veselohrou. Jeho polemiku mezi mládím, dospělostí a stářím ale zachovali. Vychází z otázky, kdy je člověk v životě nejblíže pravdě. Snažili jsme se vlastně z toho Šrámka vytáhnout tu takovou zvláštní polaritu, která je vlastně v tom prvním dějství a potom v těch ostatních 2. Takže ta první je od nás taková ironická hyperbola, zatímco v té druhé půlce jsme se snažili vlastně podívat se na to, jak by ty postavy mohly existovat, jak by mohly vypadat, jaké by vlastně mohly být v dnešním světě. Vycházet z temných stránek a nejniternějších obav je blízké i Petře Staňkové, která stvárnila roli Slávky Hlubinové. To jsem šťastná, že jsme to takto pojali a nepojali jsme to úplně klasicky, protože nevím, myslím si, že zatím je mnohem víc a že tady tímto ukážeme a odhalíme mnohem víc témat, než kdyby jsme jenom stáli a odříkávali text. Už po prvním přečtení scénáře se do role zamilovala. Slávka jí je blízká svou prostořekostí, drzostí nebo přemýšlivostí a mnohé mají společné. Doufám, že nějakou energii a nějakou radost ze života, bezstarostnost snad a taky možná nějaké pocity, které dávám najevo stejně jak ona. Nejbližší je pro ní z celé hry téma lásky s Vili Roškotem, neboli Vilíkem, kterého stvárnil Zdeněk Trčálek. Na jevišti se ale představí i Tomáš Šulaj, Jiří Hejcman nebo Irena Vacková. Premiéru divadlo uvede už v sobotu 4. března.
I když příroda nepřála a 2 květnové mrazíky zničily téměř veškerou úrodu, na tradičním koštu slivovice ve Starém Městě se sešlo více než 700 vzorků pálenek. Rekord tak letos nepadl. Nejvíce vzorků přes 800 bylo před 2 lety. Ale i tak si myslím, že je to nad očekávání to, co vystavovatelé nám předvedli a co nám dali možnost vystavovat. Letos je přes 400 trnek a durancí, přes 60 meruněk, hrušky, ale jsou tu i takové vzorky v ostatních, jako jsou vzorky z pomeranče, z nektarinek a taky je tu nejstarší vínovice z roku 1984. Z důvodu špatné úrody tak byly na koštu k ochutnání spíše archivní vzorky. Šampionem se dokonce stala durancie z roku 2013 Ladislava Prostředníka, která rostla v Uherském Ostrohu. Získal jsem to poprvní, protože ve Starém Městě je tak veliká konkurence, že protlačí se do finále už umění a vyhrát, jo, to je prostě, je to o velkém štěstí. Teď se štěstí ustválo i na mě, takže samozřejmě je to obrovská radost. Vybrat šampiona je mnohdy umění, i proto, že někomu chutná nejvíce klasická slivovice, jiný má oblibu v letních odrůdách. Letos ale chutnali hlavně durancie. Mezi 10 nejlepšími byly vzorky staré 2 až 5 let. Ta durancie se víc nabízí a je víc oblíbená a víc chutná lidem. Vesně vyhrávají vzorky durancí na koštech, protože ta durancie je sladší a je taková voňavější. Jo? Tenka je taková trošičku hrubší, ona má trošku jiná, ale momentálně mezi lidmi ta durancie je víceněná. Posoudit chuť durancie a trnek měli možnost i návštěvníci. Za jeden podvečer projde koštem až 600 lidí. Každoročně se organizátoři snaží obohatit i kulturní program. Letos si pozvali ženský pěvecký sbor Nedakoňské srnky. Poéziou ulice nazval autor či autory odkaz, ktorý nechali zo soboty 25. na nedeľu 26. februára na budove, kde sídlia zubári a nedalekých garážach. Okrem veršu, ktorý zaberá veľkú plochu bočnej časti budovy, sa na viacerých miestach objavuje i tento nápis. Podľa Wikipédie je to skratka anglických slov All cops are bastards, čo znamená všetci policajti sú bastardi. V minulosti sa objavovala medzi väzňami, dnes ju používajú radikáli ako výraz odporu k polícii a štátnemu systému všeobecne. Veľmi nás to mrzí, že si vybrali práve nás, pretože je to v podstate také dehonestovanie tej starej budovy, ktorá už tu je v podstate 50 rokov a nepotešilo nás to. Poškodený priestor nie je v hľadáčiku kamerového systému. Kamera napojená na mestskú políciu, ktorá by mohla tento priestor monitorovať, je dlhodobo nefunkčná. Podali sme oznámenie, ale pokiaľ nevieme kto, čo, ako, je veľmi ťažké tento problém riešiť. Premýšľali ste, že by ste si tu dali svoj vlastný kamerový systém? Áno, určite minimálne nejaké fotopasce alebo kamerový systém, ktorý by tento priestor monitoroval, aby k takémuto poškodzovaniu neprichádzalo v budúcnosti. Ten, kto zanechal svoj odkaz na stene budovy, vedľa ktorej chodí denne množstvo ľudí, spôsobil jej majiteľom vrásky na čele. Budeme sa to snažiť riešiť cestou poisťovne, prípadne to dáme nejako opraviť, pretože sú firmy, ktoré sú schopné aj takéto nápisy nejako zlikvidovať. Isté to bude stať nejaké peniaze. Naše peniaze. Nepríjemný zážitok mali zubári sídliaci v tejto budove aj v pondelok 27. februára a v stredu 1. marca. Niekto si z nich vystrelil, a to doslova. Prišlo k streľbe, podľa toho projektil bola tá diabolka, udrala nám to do okna, môžem vám to ukázať, stopa tu ostala. Ďalšia rana išla hore do laboratória. Aj laborantky počuli tú streľbu. To sa stalo v ordinačných hodinách? V ordinačných hodinách pacientu bol dokonca v kresle. V prípade, že bol by otvorené okno, tak by sa mohla stať veľmi nepríjemná vec, že buď zásah do oka alebo do tváre. Podľa vyjadrenia mestskej polície, ktorá na mieste zasahovala, niekto strieľal zo vzduchovky. Jednou z možností je i oproti sídliaca bytovka na Hurbanovej ulici.
Možností tu je viacero, keďže len v bytovke je okolo 40 okien. Personál ordinácie nikoho nevidel a nevznikla tu žiadna škoda na majetku. Prípad je v riešení. Nevieme, prečo bolo to opakované. Ešte máme tu aj tie grafity na stenách, takže ten vandalizmus bol veľmi široký. Zima pomaly odchádza a o slovo sa hlási jar. Snehová perina, ktorej sme si tentokrát užili neúrekom, mnohé zakryla, ale s jarnými lúčmi slnka sa objavuje všeličo. Po tom, čo sa roztopil sneh, to pri sociálnej ubytovni pri potoku vyzerá ako na smetisku. V tomto bytovom dome, ktorý má v správe Mestský podnik služieb, sa nachádza 12 bytových jednotiek a väčšinou sú tu ubytované sociálne slabšie rodiny s deťmi. Aká je momentálne obsadenosť tejto bytovky? Úplne plné. Od cyklotrasy nie je na brehu Teplice ani smietka, ale druhý breh pri bytovke na Štefánikovej ulici je doslova zasypaný odpadom. Od pneumatík cez elektrospotrebiče, plastové fľaše a vrecká až po detské hračky. Kto to tam robí ten neporiadok? Asi ja neviem, asi deti, čo ja vím. A čie deti? Tuto oproti, z druhej strany. Čo idú okolo, tam fľaše zahadzujú. A vy svoje deti upozorňujete, že to nemajú hádzať? Áno. Ja im nedovolím ani... No, ja mám jednoho chlapca a ten sa ani nevyčúra nikde, ani za strom nikde. On uteká dom. Aj keď má nejaký odpad, papír ze sladkosti, lebo tak ide donútra. Deti tam robia, ja sa koľkokrát tam dívam do toho potoka a to robia deti tady. Hádžu tam svinstva všelijaké a... Nájomnička z bytu oproti sa na kameru vyjadriť odmietla, ale vraj odpad vyfúkava vietor z kontajnera, ktorý je často preplnený a nevyvážajú ho. Vyvážajú normálne kontajnery. Pravidelne tak, jak vyvážajú inde po Senici, tak vyvážajú aj tady. Áno, každý druhý deň tuším. Koľkokrát pri kontajneroch vyhádzané vyvezú a na druhý deň je tu znovu bordel. Väčšinu hadrí. Ani ne komunálny odpad, ale plné kontajnery stále hadry. V minulosti tam bol pristavený veľkoobjemový kontajner, ktorý bol následne aj s tými odpadkami vyvezený. To bol však ústretový krok od mesta, keďže pristavenie veľkoobjemového kontajnera nepatrí k bežnému vývozu komunálneho odpadu. Na šatstvo sú určené špeciálne kontajnery, ktorých je po meste okolo 30 a objemový odpad, ku ktorému patria i spotrebiče, technické služby vyvážajú pravidelne raz za mesiac. Brehy rieky Teplica od náletových drevín v lani čistilo povodie rieky Morava so sídlom v Malackách. Mesto vlastne poskytlo len verejnoprospešných pracovníkov, ktorí pri týchto prácach pomáhali. V súčasnosti čistenie ani potoka a ani okolia tohto bytovky nie je zahrnuté v harmonograme prác. Na miesto plné odpadu nie je pekný pohľad ani od cyklotrasy, ani z mesta. Na čistom prostredí by však malo v prvom rade záležať obyvateľom tejto bytovky. A ste sa to snažili nejak riešiť, alebo si to upratáte, alebo upozorniť tých, čo to robia? Zbírame tuto. Pomaly každý týden, aj tu ze susedku to tu robíme. Ale neporiadok je stále? Áno. Stále. V čom je teda problém? Ja neviem. Tým, že sú špinaví ľudia, že si nedbajú o to, aby to teda dali do koša, lebo ja neviem. Stačilo by zo pár plastových vriec a malá brigáda. Čas očividne majú. Predpoludní, keď sme nakrúcali, bola doma takmer polovica nájomníkov. Karneval majú radi deti, ale aj tí skôr narodení. Počas fašiankov si ho pravidelne užívajú aj klienti Centra sociálnych služieb Jesienka, no a patrí k jedným z najobľúbenejších podujatí, ktoré tu pre nich organizujú. Každý rok to býva, tak bude aspoň dobre. Tak tú spoločnosť, že sa tu zídeme všetci. Čo tu, no všetci nie, ale ktorí môžu. Čo vy máte na fašiankoch najradšej? Zábava. Neviazaná zábava. Čo na fašanku? V dobrú muziku. Rada tancujete, rada spievate? Krí chlapcov. Príjemná srdečná atmosféra, hudba, tanec. To všetko k tomuto karnevalu neodmysliteľne patrí. A samozrejme masky, ktoré sú každý rok nápadité, vtipné a čo je hlavné. Všetci starky, ktorí sa do nich obliekajú, si to naozaj užívajú. Možno aj preto, že sa na ich výrobe priamo podieľajú. Pripravujú si v rámci voľnočasových a terapeutických aktivít spolu s našimi ergoterapeutkami a niektorí klienti si dokonca vyrábajú aj
vo večerných hodinách, tak aby vyplnili zmysluplne svoj voľný čas. Dobre, tak budeme sa tešiť, ako nám vyveziete komíny na streche. Ktorým to zdravotný stav dovolil, si zatancovali, no a tí ostatní sa aspoň myšlienkami na chvíľu vrátili do svojich mladých čias. Fašanky, to bolo veselo, škaredá streda, konec fašanku, to bol taký polosviatok. No, tak chodili fašankári, toto. A ja, jak ma hádzajú práce chodil, tak tá partia, to, tak, a potom bola zábava večer a o polnoci sa pochovávala basa.